Takže tohle je nůž Victorinox Hunter v zelené barvě. Na noži máme klasickou hladkou čepel, která je ještě na tady tu posuvnou pojistkou. Dále potom pilku na dřevo. Malej páráček, zubatý ostří. A kombo otvírák na konzervy i na láhve s plochým šroubovákem. Na hřbetě nože potom máme vývrtku a šídlo. Ve střenkách potom jako bonus pinzeta a párátko. Takže Victorinox